Já vás vítám u nového videa z Bravo Stars. A dnes tu máme zahrát s Frankem. Natočil jsem video, kde jsem měl Franka a Pandanu. A to video jsem omylem smazal, takže natáčím druhý. Proč sakra ty? Proč se bude sakra týka? Já čekal, že to bude třeba aspoň Frank pracovat. Jako nějaký koutové nebo něco, ale oni jsou, ale on je to tak. Týk a Barley. Já jediného tady snad zabijím. Dobrý na Franka, že se načítal ještě. No, takže... Kdo to máme? Já si zahraju třeba Dua, Pandanetou nebo Sola. Tohle to už je Emily. To háze úplně zbytečně, ten Barley. Ježišu Maria, co to je? Po mně jde celá armáda. No, hýluj, hezky. Po mně... Pomoc, tyku, jsi úplně blbej. Zachraňte mě. No tak dobře, vy blbý házeči debil. Jako... Tak si zaházej. Co to dělá? What the fuck? Ten s tím tykem neumí absolutně vůbec. Ježišmarja! No co, jestli já chcípnu, tak je to vaše vina. Dobře, takže až... Ty typu, já bych... Vejt s tebou zdrhal trošku. Vejbat, velrybat. Myslím, že to je velryba. Jako typu se vklad dobe, víš to? A co kdybychom ten mě teď nechali, domluvíme se? Budu je trolit. Co kdyby mi tady někdo z vás trošku helpnul? Jako já to tady sám nezvládnu. Ultima. Pardon. Ježišmarja. To mě tady jako nechají o samotě, jo. Jsou fakt blbci. Tohle video mě fakt štve. Hele. Já teď na 100% věřím, že až tohle video skončí,
Tak mi něco padne. Jdem hrát. Jak jsem si to dáme si dívat? Vstoupám do něco. Jak jsem si to, že ji mám? Takže ji opravdu mám. No, zase pokáč. A máme tu Maju Baju. Kupovat se mi za mýho medvíčka, ty vravena. Dobře, pokáč. Ty jsi mi zabil medvěda. Ten vrah mi zabil medvěda, takže já musel zabít jeho. Hele lidi, tohle je pro dnešní video všechno, pokud se vám líbilo, zanechte like. Pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike. Jestli mě chcete podpořit, tak mi dejte odběr, popřípadě zvoneček, aby vám neuniklo nové video. A abyste se na mě prostě mohli dívat a nic vám neuteče. Ups, pardon. Ještě se můžete podívat na sbírku mý Brawlerů. Kdybych vám něco třeba neukázal, skiny máme jeho mytu. A ještě ty z Herbarlyho. A to má snad ale každej. A tohle je pro dnešní video všechno. Tu často nebudu otvírat, nevím proč. Pokud se vám líbilo, tak zanechte like a jak už jsem to říkal. Takže čau.